Strana 5: Před třetím cvičením vidím další žluté rámečky. Přečteme si je. Máme-li v příkladu více sčítanců, můžeme jejich pořadí libovolně zaměňovat, aby pro nás byl výpočet snadnější. Tak to se podívám tady na ten příklad 40 plus 70 plus 60, a teď je to tady přeházený. 60 plus 4. Aha, ta výhodnost, jo, abych tady dostal stovku a potom k tomu dám 70, a výpočet je daleko snadnější. 170, jo. A tady máme-li v příkladu více menšitelů, menšitelů, menšenec necháme být, můžeme jejich pořadí libovolně zaměňovat, čili. Jenom menšitele, aby pro nás byl výpočet snadnější. Takže tady 320 minus 60 minus 20, a to se dá přeházet jako, jo, 320 minus 20, jsem na celé stovce, a o to se mě určitě, tak 60 bude odečítat lépe, 240. Tak, fajn, jdeme do třetího cvičení, přečteme si zadání, vypočítejte výhodně.

A 96 k tomu 996. 532 minus 20 minus 32. No samozřejmě, nejdříve odečtu a zase se dostanu na celou stovku. 500 minus 2480. No a 670 minus 30 minus 70. Takhle 600 minus 30, 570. No, já bych pokračoval dál, tohle se mně líbí, ale něco nechám na vás. Takže. Máte tušku a papír, dopočítejte příklady, za chvíli vám ukážu řešení, mezi tím si přerušte video. Teď? No, tak máte vypočítáno? Perfektní, takže ukazuji řešení, zkontroluji své příklady, no a teďka mě zajímá, jak jste počítali tady to, co jste dali dohromady. 1684 16 ,84 to dalo do hromady stovku a plus 230 to, bylo, to, byla paráda. Tady to je taky stovka. No a tady, jak jste to udělali? Hm, nejdřív odečíst těch 17, dostali jste se na celou desítku a to už se potom odečítalo tohleto číslo lépe. Podobně tady. Dobrý, tak vidíte, jak je docela dobré přemýšlet o tom, než se pustím do nějakého dlouhého příkladu, jestli se tam náhodou nedá něco přeházet, aby se mě počítalo lépe.